Chyť míč je cvičení na chytání, správný timing, na časování a zároveň také na rychlost reakce. Chytání míče na lavičce můžeme skvěle procvičovat i v rodinné variantě, a to takzvanou přelívačkou. Tam, kde je víc lidí, v našem případě, kde budeme stát my s Tomíkem, tam míč musí začínat. Míč posílám na druhou stranu a tam, kam ho pošlu, tam běžím a zařazuji se za toho člena rodiny. Budeme si to ukázat, Tomi, pojď za mě. Kutálím, přebíhám. Výborně. Kondiční varianta. Tak, pojď a zrychlíme. Super. Výborně. Bezla. Pojď, každý ještě dva. Hop. Skvěle. Hotovo, máme. Výborně. Tome, tady bezvadný.